Bacha, jo, Adri, už nejsi na dálnici, ale... Já bych ještě to rád šel na šlůzku, aspoň jen. Co děláš se světlem? Svítím vám na cestu. Abyste viděli. Ukáže, ty pičo, mám mezi náma pití. Ten prelůve, pražitý. Hej, zahoďme mu tam ty kameny do zahrady? Ty kurvo. Pojďte, jsme tady. Pojďte ven. Proč? Jela jste honem. Co? Kurva, tam to jde. Pojďte mu ty kameny do zahrady. Proč? A nemá tam, nebydlí tam třeba? Bydlí. Počkej, se na to napiju. Toč to, že to tam budeme házet. Ty pičo, bacha, zaraz. Ježiš. Ona si neví, že má jít brzdit auto. Spíš nevíš, že to má spatečku. No tak co to je? Rychlou akci, jo? Neví trochu napít. A co s tím jako? No to budu držet, ne všecko. Já jsem to jeden hodil. A kam jsi to hodil? No do té zahrady, ne? Aha, a kde jsou kameny? Já nemůžu najít.